otočí, každý z vás přivede do pekla jednu hříšnou duši. Tak tohle je ten svět. Ten je ale krásnej. A mně už se na světě asi zalíbilo. Mě taky. Nehledáte pomocníky? Zina sakra pes. Kuba! Rybak je moje nevěsta. Ty nemáš rád mě a já nemám ráda tebe. Potřebuju na sladku nějakou ženskou, která zastane všecku práci. Mám Haničku moc rád. Život bych za ní dal, pan táto, dejte mi. Zrovna takového zdatného mladíka hledám do svých služeb. Nejlepší by bylo, kdyby ze světa sešel. Co bys tedy řekla tomu, kdybych si tě za ženu chtěl vzít já sám? Co si jim počneme? Všechno na světě se měří jen skrze zlato a peníze. Co takhle nějaký ty žlutý plíšky najít a hotovo? Dokažte mi, že láska je mocnější než zlato. Jan je moje všechno. A nevzdám se ho ani za všechny poklady světa. Prohraná nevěsta. Čertý vem. S takhle najdlouhý uši. Něco brepneš a hned je z nás uhlí. Každý člověk je hříšný. Dáhněte ke všem čertu! Já ti ho nedám. I kdybych se měl spojit třeba s celým peklem. Těšte se!